Příprava národního týmu směřuje k mistrovství světa, které se v polovině srpna příštího roku uskuteční v kanadském Brandonu. Na prosincové soustředění pozval reprezentační kouč 4 brankaře, 14 obránců a 21 útočníků. Ve výčtu hráčů nechybí trojice odchovanců vsetínského hokejbalu. Největší zkušenosti v nejcennějším dresu má obránce Kladna Tomáš Kudela. Spolu s ním se z Kladna vypraví na reprezentační sraz útočník Ondřej Pražák a z pražského Kert Parku pak další útočník Dalimil Zvonek.